Krásný den, vítejte u 24. epizody podcastu Medicína srdcem. Mým dnešním hostem je úžasná žena, lékařka, manželka, maminka a také neskutečně inspirativní osoba. Paní doktorka Alexandra Jungová. Paní doktorko, já vás vítám v našem podcastu. Děkuji za pozvání. A ještě na úvod, pokud se vám náš podcast líbí, budeme určitě moc rádi za jakékoliv hodnocení. Například ve Spotify nás můžete ohodnotit tím, že kliknete na hvězdičku a potom doplníte hodnocení, nebo nás klidně můžete kontaktovat prostřednictvím e-mailové adresy, kterou najdete pod touto epizodou. Tak a to by bylo na úvod vše a nyní se můžeme tedy vrhnout na samotnou epizodu. Vaše cesta k medicíně nebyla úplně jednoduchá a já bych tímto chtěla začít náš podcast. Mohla byste nastínit, proč jste se nakonec rozhodla pro všeobecné lékařství? Máte pravdu, že to opravdu nebylo úplně přímočaré. Já jsem na střední školu šla v nelehké době po sametové revoluci, kdy mý rodiče si říkali, že by nebylo ideální na gymnázium, tak jsem šla na školu s odborným zaměřením a to byla zdravotní škola. Ale už během té zdravotní školy jsem už tak chtěla něco dělat dál a víc to znát a proč to dělám. A rozhodla jsem se potom, že půjdu na medicínu, což nebylo vůbec lehké. A tehdy jsem byla v podstatě jediná sestřička v celém tom přijímacím řízení, nebo která se dostala. Já v podstatě už v 6 letech jsem řekla, že budu lékař a už jsem si jela od malička, takže... Takže byl to splněný sen. Byl to úplně splněný sen. A dodnes je. Mě by ještě tedy zajímalo, jaké bylo vaše studium na lékařské fakultě. Tak lékařská fakulta v Plzni, alma mater, to bylo nádherné studium. Já jsem si to strašně užila a měli jsme hrozně jako dobrý ročník. Myslím, že z mého ročníku pochází mnoho tady slavných lékařů. A já jsem byla takový ten, nechci říct premiant, ale vlastně taková ta... namotivovaná. Taková ta vzorněčka, která všechno udělala. A dokud jsem zjistila, že ještě dneska kolou nikde moje přednášky po 20 let, takže prostě já jsem velká přepisovala, rozepisovala, všechno kopírovala, takže jsem měla všechno připravené, otázky jsem měla připravené. Takže se zeptáte, tak spousta mých kolegů ví, že všechno bylo vždycky připravené ode mě, takže věděli, kam se mají obrátit a bylo to takové, to jsem vždycky takový ten typ já. Poctivá, přesně tak. No ale ještě teda k tomu mě napadá, jestli byste mohla nějakým způsobem porovnat vaši generaci jakožto studentů a tu naši, jestli v tom vidíte nějaké rozdíly. Vidím. Já už myslím to v tom podcastu taky už někdo říkal, že tam je velký rozdíl mezi studenty za nás. My jsme byli zvyklí hodně poslouchat a byli jsme zvyklí tu autoritu ctít. Dnes ti mladí studenti, což je na jednu stranu strašně dobře, že jste víc suverénní, více vědomí, na druhou stranu to není dobře z toho pohledu toho staršího lékaře. Když vám mladý lékař řekne, že to dělat nebude, tak je to takové trošku kontroverzní, že si víc dovolí, ale zase se víc si můžete, jako jste, bych to řekla, víc průbojnější, víc to můžete prostě si některé věci dělat, které jsme se mi prostě báli. Někdy řekl starší lékař, že udělám to, tak jsem to prostě udělala a vůbec jsem nad tím nediskutovala. Dneska už se diskutuje. Takže ono to všechno má pro a proti, jako je to vždycky všechno v životě. Nic není černé, něco je černé, něco je bílé, něco je šedivé. A to mi přijde teda ještě, že my jako čeští studenti jsme víc takový zakřiknutí. Že já je teda jako, nevím, neznám to úplně jako přímo, ale když vidím anglický studenti, tak oni jsou mnohem víc otevření, mají mnohem víc dotazů, všechno je zajímá, na všechno mají nějaký názor. A to my jsme spíš takový, co držíme tu pusu a krok. Je to pravda, ale na druhou stranu ta autorita se respektovat musí, protože ten lékař starší vždycky má pravdu nebo má zkušenost prostě letitou, kterou vědomosti nepřebijete. Jo? Ta zkušenost klinická je úplně něco jiného, než to vědění. No. Vás zaujala během studií hematoonkologie. Proč jste si teda nakonec vybrala tenhle obor? V čem vás zaujal? Já jsem už tak během té medicíny říkala, že chci něco trošku spojeno s psychologií. Mě hodně zajímala psychologie, jak s pacienty pracovat. Takže když to začalo trošku krystalizovat, tak jsem řekla, že bych chtěla něco onkologického, protože ačkoliv ten obor zní negativně, tak já jsem v tom viděla ten potenciál, že to bude lepší, že tím pacientům můžeme pomoci a právě s ním musíme psychologicky pracovat. Takže pak už jsem zvažovala jenom onkologii a už nevím, jaký obor té onkologie. No a ta hematoonkologie se tak nabídla a už jsem zůstala u té hematoonkologie. Ale přemýšlela jste ještě nad nějakým jiným oborem? No, já když jsem dělala sestřičku, tak já jsem v podstatě celý začátek studia ještě si přivydělávala jako sestřička. Dělala jsem na chirurgii v nemocnici ve Stodě, což byla úplně úžasná škola života. Jsem se naučila strašně věcí a šla jsem od spoda, opravdu od spoda, úplně od nuly. Tak jsem si vždycky říkala, že budu na chirurgii, protože v té chirurgii je krásné, že pacientovi strašně rychle pomůžete. Ale velmi rychle jsem pochopila, že
ať si říká, kdo chce, co chce, není to obor prostě pro ženy. To je náročný, fyzicky náročný obor. Já vím, že dneska se to genderově říkat nesmí, ale já si myslím, že žena prostě na tyto obory nepatří, patří na nějaké menší části. Takže jsem řešila, že to bude interní obor, což interna úplně nebyl úplně to, co jsem si představila jako ten obrovský obor, chtěla jsem něco menšího. No a pak už začala ta onkologie toho rýsovat. Ta psychologie. A už se mi to začala jsem to trošku splétat dohromady. Jsem zažila i klasickou onkologii, ale potom mě zaujal strašně pan primář Koza. To byl takový jakoby vizionář obrovský, který mě trošku nadchl, protože já jsem byla na jeho přednášce a strašně mě úplně uchvátil, jak on přednášel, jak on mluvil. A já jsem právě začala za ním chodit, jestli bych se mohla chodit koukat na tu hematologii. No a pak to už vlastně bylo v páťáku a to už byl takový ten krůček, že už ta hematoonkologie jako semínko mi zasela a 20 let to dělám, jsem pořád z té hematoonkologie nadšená a strašně se mi ta hematoonkologie líbí. Čím dál víc se mi líbí. To je krásný. No ale to jste přesně řekla, co já také vnímám, že je hrozně důležitý, koho vedle sebe máme jako vyučujícího. A já vždycky říkám, že vyučující by měl být jako takový markeťák, který jde prodávat produkt. A ať je to matikář na základce, tak on musí i toho největšího odpůrce matematiky přimět k tomu, aby tu matematiku miloval a nadchnout ty studenty. A já vždycky úplně žasnu, jak někteří ty vyučící to umějí tak perfektně. Úplně vzbudit to zalíbení pro ten jejich obor, i třeba pro tu hematoonkologii, i pro tu matematiku na základce. A je to úplně úžasný. Už takhle pár mediků, už jsem to říkala, že ta hematoonkologie je fakt strašně krásná v tom, že za první máte kombinaci psychologie, je strašně důležitá s internou. Interna je velký obor, ale na druhou stranu to není velká interna, takže v podstatě tomu skoro nikdo nerozumí, takže jste vlastně jako takový unikát, což je strašně hezký. A strašně se mi na tom našem oboru líbí, že vlastně my to máme trošku i chirurgický obor, protože máme sternální punkce, trepanobiopsie, odběry kostní dřeně, lumbální punkce, všechno si děláme sami. Takže tam jsou i ty výkony, takže máme takovou jako všeho, chuť úplně vlastně všeho. A přitom jsme obor, kterému v podstatě nikdo nerozumí, takže jsme unikátní. To je pravda, protože jako já, když jsem se učila leukémie a myelomy na patologii, tak to bylo něco teda. To byla nejtěžší kapitola z celé té velké učebnice. To je pravda. Taky jsem tehdy neuměla, ale až teď už jsem se to naučila, nebo dodnes to neumím pořádně, ale opravdu to začalo bavit tady v tom a je to strašně zajímavý, strašně pěkný obor. No a ještě teda k tomu mě zajímá, když hodnotíte potom krev a hodnotíte buňky, tak to si taky zvládnete vlastně dělat sami, jako hodnotit velikosti těch buněk a... Kostní dřeň, ano, to si taky vidíte, to taky si děláme sami. Mám mikroskopickou laboratoř, kde máme různé metodiky a tam také docházíme jako lékaři, takže vidíte, ještě máme laboratorní část, která teda to jste mi jako krásně nahodila, že my teď vlastně děláme i takový výzkum v té buněčné laboratoři, kde jsou různé buněčné výzkumy, různé buněčné terapie, které mají velký boom v této době. Takže tam je obrovský potenciál i v tomto směru. To je krásné. Takže velmi se to rozvíjí. Obor budoucnosti. Já bych určitě jako řekla obor budoucnosti. No ale jak už jste naznačila, tak hematoonkologie, má to v tom názvu to onkologie. Mnozí si představí pod tímhle názvem nešťastné osudy pacientů a velké trápení. Může si lékař na něco takového vůbec zvyknout? Tak v medicíně máte i příběhy pěkné a příběhy ošklivé a špatné. Určitě jsem si to musela samozřejmě nějakým způsobem zvyknout, ale já vidím pořád tam to hezké, že jakým pacientům pomůžeme, jak jim můžeme ulehčit život, jak jim ulehčit trápení. A to se mi tam strašně líbí, že jim umíme pomoct tím pacientům v dnešní době. No ale samozřejmě s tím se pojí i smrt, tak dá se na tohle vůbec zvyknout? Brát to jako normální součást života? Těžko, ale musí. Vždycky byla smrt přirozenou součástí našeho života, takže i dnes my jsme si trošku odvykli. Dřív vlastně lidi, když někdo zemřel, tak lidi to oslavovali. My dnes samozřejmě to máme jako negativní, ale já to beru, že tak tomu životu patří a musím samozřejmě s tím nějak pracovat. No a jak vy se sama vyrovnáváte potom s těmi nešťastnými osudy? Má to na vás nějaký negativní vliv? Na začátku hodně. Začátku jsem si to hodně brala i domů a přemýšlela jsem, co jak kdo udělal. Dneska už trošku snažím se zavřít ty dveře. A samozřejmě to trápí, když někdo nedopadne dobře, ale pořád já jsem takový optimista, takže snažím se, že to dobré. Vidím ty dobré pacienty, ty, kterým jsme pomohli, tím, kterým jsme ulevili. A ty špatné prostě ty musím trošku dát do pozadí. No vy jste tady naznačila, že vás na hematoonkologii baví ta psychologická složka terapie. Mě by potom zajímalo, do jaké míry hraje roli v účinnosti terapie právě psychologie a správný přístup k pacientovi. No, to je úplně právě stěžení v té onkologii. Já se k těm pacientům vždycky stavím, jako kdyby tam byl někdo můj příbuzný. Jako tam byl tatínek, maminka, bratr. A vždycky přemýšlím, co bych udělala, kdyby tam byli právě oni.
A myslím, že to je strašně dobrý přístup, protože přemýšlíte úplně jinak. Ne jako, že řešíte nějaké guideliny nebo úplně nějaké standardní postupy, ale že toho člověka, který tam sedí. Vidíte, tu léčbu chce, nechce, trošku někam mu poradit nebo neporadit, ale ten přístup si myslím, že je úplně nejlepší, co můžu pro ty pacienty udělat. My, když jsme spolu ještě mluvili tehdy před naším podcastem, tak teďka se mi tak vybavilo, když jste říkala, že k pacientům nemluvíte hnedka jako, co vás trápí, s čím přicházíte, ale že se ptáte, jak se máte, co jste dneska dělal. A to se mi strašně líbilo jako takový jednak hezký úvod k tomu jako vztahu k tomu pacientovi, potom k následně třeba k vizitě nebo k čemukoliv vyšetření. Ale líbilo se mi právě, jak jako s nimi navazujete hezký vztah. Mám takovou jako rodinu, ty pacienti dokonce mi říkají, že se za mnou těší, což mě strašně, jako to je pro mě úplně největší dar, než cokoliv jiného. A je pravda, že já jdu pro tou psychologickou stránkou, že se jich ptám, co dělají, jakého mají pejska, jak děti, co dělají děti. A já už z toho rozhovoru poznám, jestli ten člověk má zájem o život, jestli má zájem o nějakou aktivitu, anebo vidím, že je úplně skleslý. A už to z toho poznám, takže ani se nemusím ptát, jestli mu je tak nebo tak. S tím vaším oborem potom souvisí i pojem paliativní medicína. Mohla byste pro posluchače, kteří se s tímto termínem ještě nesetkali, vysvětlit, o co se jedná a proč je to tak důležitá součást hematoonkologie? Protože v každém oboru ta medicína prostě není všemocná a části pacientů prostě, nebo v podstatě na konci většině neumíme pomoci. A těmto pacientům musíme hlavně ulevit. Vždycky říkám, pro mě je hlavní, aby ten pacient měl nějakou kvalitu života, netrápil se. Nejde o to asi, jak dlouho tady ten člověk bude, ale aby se opravdu netrápil. Takže ta paliativní medicína právě pomáhá tomu, aby ten člověk se mu zmírnila utrpení, bolesti, hlavně ty bolesti a to utrpení, i to psychické utrpení. No a když už se teda dostáváme k jádru věci a blíže k vašemu oboru, co jsou ty nejčastější diagnózy, se kterými ve své praxi bojujete? Tak nejčastěji z těch hematologických diagnóz to jsou samozřejmě leukémie, a myslím tím hlavně akutní leukémie, pak jsou to velké množství lymfomů, všech jak Hodgkinových, tak nehodgkinových lymfomů a já se věnuji hlavně mnohočetnému myelomu. K němu bych se taky chtěla dostat, mnohočetný nebo také plazmocytární myelom. O co se jedná, nebo jak takové onemocnění vzniká? To je taková nemoc, která nemá úplně dobrou prognózu a úplně dobře se u těch pacientů nechová, ale mě zaujal v tom, že ten vývoj v mnohočetném myelomu za posledních 15 let nabral tak obrovské obrátky, že ta léčba je úplně nepoměrně jiná, než byl na začátku, co jsem nastupovala. Mnohočetný myelom vlastně onemocnění kostní dřeně, dřív se jí říkalo také kostižer. A ta nemoc se projevuje tak, že v kostní dřeně se tam zmnoží plazmocyty, které tu kost vyhledávají, vyžírají a pak ti pacienti právě trpí bolestmi, lámou se jim obratle, lámou se jim kosti. Takže ta nemoc není úplně příjemná, ale samozřejmě umíme s ní hodně dobře pracovat a umíme ty pacienty dát do remise, aby nějakou dobu mohli fungovat normálně. No a teda vzniká náhodně, nebo jsou tam nějaké rizikové faktory? Zatím žádné neznáme. Nevíme vůbec o žádných, ani kouření, ani alkohol, ani žádný životní styl moc není prostě proto důležitý. A teď hodně snažíme se apelovat na praktické lékaře, protože v podstatě první příznaky jsou, že vás bolí záda. Dneska bolí záda úplně každého, takže apelujeme u pacientů, které bolí záda dlouhodobě, více než 4-5 týdnů a nepomáhá analgetika, tak začít vyšetřovat už směrem k mnohočetnému myelomu, čímž myslím zobrazovací metody, laboratorní šetření, včetně elektroforézy a podobné věci. No já bych se chtěla v našem rozhovoru věnovat také leukémii. Já si myslím, že každý, kdo teďka slyší tenhle pojem, tak už o tom termínu něco ví, ale možná si pod tím nedokáže skutečně představit, o co se jedná. Tak mohla byste vysvětlit, co se pod tímhle pojmem skrývá? Tak leukémie, to je takové známé slovo, takový strašák. Jakmile někdo slyší leukémie, tak všichni vidí smrt a všechno končení. Ale ta leukémie nemusí být tak děsivá, samozřejmě to je vážné onemocnění, je to zhubné onemocnění, dochází ke zmnožení bílých krvinek, které jsou nezralé, nefunkční a tyto nezralé krvinky právě jsou v celém těle a pak ti pacienti jsou hodně nemocní, krvácí, špatně se jim dýchá a hlavně mají strašně slabou imunitu. Takže ty pacienty my potom vlastně hospitalizujeme poměrně dlouhou dobu, třeba až 2 měsíce tam leží, 2-3 měsíce můžou klidně u nás ležet ti pacienti, tak je to náročné i psychicky. Vemte si, že tam ležíte bez vlasů, po chemoterapii 2 měsíce zavřená v místnosti s jedním, maximálně 2 lidmi. Tak je to velmi náročné. Ale ty leukemie samozřejmě jsou různé typy. Víte, že máme akutní a chronické, což vždycky, když učím mediky nebo sestřičky, tak vždycky apeluju, že akutní a chronická leukemie je úplně něco jiného. Akutní leukemie s chronickou téměř nikdy nesouvisí.
Takže akutní jsou takové, které vznikají do těch 3-4 týdnů a chronické jsou dlouhodobé. Rozdělíme to na lymfatické a myeloidní, to záleží, jaký ten typ buněk je prioritní, ale každá se úplně jinak léčí a každá má úplně jinou prognózu. No ale kdy tedy vzniká to podezření, že někdo trpí leukémií, jak se to na něm projevuje? Většinou jsou ty příznaky relativně krátké, tak 2-3 týdny do zpátky. A ti pacienti úplně nejčastěji chodí, že mají nějaké infekty, které se jim vůbec nehojí, antibiotika vůbec nefungují, začnou být takový bledý, mají hematomy po těle. A typický člověk je, že přijde, že měl angínu, dostal antibiotika, nefungovaly mi jedny, druhá antibiotika, pak se mu udělali modřiny na rukách a je ten člověk strašně unavený. Typický příznak leukémie. Vy jste teda naznačila, že rizikové faktory pro mnohočetný myelom moc nejsou, nebo neznáme je. Co leukémie? Dá se to nějakým způsobem také tomu předcházet? Tam taky ty rizikové faktory úplně nejsou. Víme, že jsou tam nějaké genetické změny, například když má někdo Downův syndrom a podobné věci, nebo chemické prostředky, když někdo pracuje s chemikáliemi často. Ale také ty rizikové faktory nejsou jednoznačné, jako třeba máte rakovina plic, kouření, tak to leukémie není. A obecně podezření vlastně vzniká opravdu až v té poslední fázi, když ten pacient má příznaky, do té doby v podstatě nepoznáme vůbec nic. No ale určitě potom teda každého pacienta s leukémií zajímá, zdali touto nemocí mohou trpět i jeho potomci, zdali je to tedy dědičné. Co vy si o tom myslíte, nebo jak to vnímáte u vašich pacientů? Dědičnost u našich chorob téměř není, spíš se říká, tam je predispozice. Říká se, že naši pacienti nebo rodina našich pacientů má 2 až 3krát vyšší predispozici k tímto nemocem, ale není to rozhodně dědičnost. Já sama jsem v praxi zhruba 20 let a nemám v podstatě, že bych věděla matka s dítě nebo otec dítě. Mám asi 2 nebo 3 sourozence. A pak mám manžele, což jsou v podstatě cizí lidé. Takže jinak dědičné. To je zajímavý. Je to náhoda v podstatě, no. No a jak se dají potom leukémie léčit? Protože mě by zajímalo, jaké jsou ty metody, jaká je jejich úspěšnost a potažmo i ta prognóza. Tak samozřejmě tak každá ta leukémie má prognózu podle svých jasných znaků, které jsou molekulárně genetické nebo cytogenetické, to vyšetřujeme z té kostní dřeně a všechny typy leukémie léčíme v podstatě chemoterapií. U těch akutních to je samotná většinou chemoterapie, u těch chronických to bývá většinou biologická terapie, to znamená cílená terapie. A u těch akutních to léčí opravdu relativně dlouho. Ti pacienti jsou tam opravdu třeba 2-3 měsíce v nemocnici a chodí na opakované ty cykly, třeba na 8 cyklů pořád po sobě. U těch chronických to je trošku snadnější. Potom v podstatě pacienty rozdělíme na rizikové, nerizikové. Nerizikové pacienty, tím dáme jenom chemoterapii a pak je nějakou dobu sledujeme. A u těch rizikových ty pacienty transplantujeme, děláme transplantaci kostní dřeně. No, k tomu se dostaneme hnedka v další otázce. My jsme si o transplantacích povídali s profesorem Moláčkem, ale bavili jsme se o transplantacích ledvin. Já bych se v tomhle díle chtěla zastavit právě u transplantace kostní dřeně. O co se vlastně jedná a jak takový léčebný výkon vypadá? To je strašně dobrá otázka, protože většinou už pacientům řeknu transplantace kostní dřeně, tak si představí, že se bude někde vrtat v kostech, Přesně. Což vůbec není. V podstatě je to taková transfuze krve, transfuze kostní dřeně. Probíhá to vlastně tak, že ten pacient dostane chemoterapii velmi silnou, která mu úplně zničí tu jeho špatnou nemocnou kostní dřeň. A poté dochází k tomu, že se přidává ta kostní dřeň od někoho zdravého, což může být buď příbuzný dárce, to je většinou buď sourozenec, nebo dítě, nebo rodič, a nebo to je nepříbuzný dárce. Ten nepříbuzný dárce v podstatě může být odkudkoliv z celého světa, máme propojení s celým světem, vlastně potom vybereme toho správného dárce, přičemž u nás, jak vám říkal možná pan profesor Moláček, tam ty schody tak velké být nemusí a my musíme mít 100% schodu mezi dárcem a příjemcem, což je velmi unikátní. Takže kdo je pro vás potom ten nejideálnější dárce? Samozřejmě pro nás nejideálnější dárce, když vezmu pohledu pacienta, tak je to jeho sourozenec se stejnými rodiči, kde má zhruba 25% šanci, že bude shodný. Pak samozřejmě kdokoliv z registru dárců kostní dřeně, kde jsou zapsaní dárci, kteří jsou dobrovolní a kteří jsou ochotní darovat kostní dřeň a mají 100% shodu s tím naším daným pacientem. No, vy jste mi tehdy už vysvětlovala také takzvanou hmotnostní hranici. Mě to docela fascinovalo, takže bych to tady chtěla našim posluchačům také vysvětlit, protože i já vím, od jak živa vím, že nějakých 50 kg je určitá hranice pro odběr krve. Tak proč se stanovila takováhle hranice?
Tak má to několik důvodů. Zaprvé bych určitě chtěla jenom říct, že máme 2 typy odběru kostní dřeně. Jedno ten klasický odběr, ten dárce je uspaný a při uspání se mu odebírá z pánevní kosti zhruba 1,5 litru kostní dřeně. Snaží to většinou velmi dobře, není to opravdu dramatické nějak. A druhý způsob je, že ten dárce si aplikuje 5 dní růstové faktory GCSF, a poté dojde k vyplavení té kostní dřeně do krve. A z té krve se mu to pomocí separátoru odebírají ty buňky. Ten dárce si může samozřejmě tu variantu vybrat. Naplnit ten přístroj je jako poměrně, nechci říct složité, ale pro ty dárce nemusí být úplně příjemné. A ty drobnější ženy, hlavně ženy to jsou, tak to hůře snáší. A druhý důvod je, vždycky ty krvinky, tu kostní dřeň potřebujeme pro toho pacienta. Když ten pacient má například 100 kg, tak 100 kilový dárce mu dá 100 krvinek, ale 50 kilový jenom 50. To znamená, že potřebujeme, aby ten dárce byl co největší, co nejtěžší, aby měl co nejvíce krvinek pro toho daného pacienta. Takže v nejlepším případě mít nějakého 100kilového statného muže. Úplně ideální, protože muži jsou v tomto případě lepšími dárci, protože nejsou těhotní a nemenstruují a mají větší hmotnost, takže pro nás jsou muži určitě jako nejlepšími dárci, ale... Takže motivace teďka, kdo slyšíte, tak běžte darovat kostní dřeň. Do registru dárců kostní dřeně se přihlásit. Není to opravdu žádný zákrok náročný, snaží to většinou velmi dobře ti dárci a mají z toho potom opravdu jako úžasný pocit, že něco takového udělali pro někoho, tu kostní dřeň darovat je úžasný. No a jak takový proces probíhá, když bych chtěla já teda ne, protože já bych byla možná na té hranici, ale když bych teda chtěla darovat kostní dřeň, tak co musím podstoupit? Tak na všech dárcovských centrech v České republice, hlavně jsou to transfúzní stanice, se tam vlastně objednáte, většinou na internetu najdete adresu a tam se s nimi domluvíte. Obvykle dnes se provádí už jen výtěr z pusy, se vyšetří ty znaky HLA a ty potom zadáme do toho databáze a podáme potom s těmi pacienty. Ten výběr potom už se provádí až po nějaké době, když máme toho pacienta daného, tak zadáme do databáze data toho pacienta a porovnáme s těmi znaky. A teprve pak je ten potenciální dárce vyzván, že je s někým shodný, potenciálně shodný. A teprve potom probíhá až to vyšetřování dále. No a to mě zajímá. To vyšetřování dále. Vyšetřování dále. Takže pokud se zjistí, že dárce je shodný s nějakým pacientem, to centrum ho osloví, takže ten dárce přijde a udělá se vyšetření dárce předodběrové, to znamená velký náběr, rentgen plic, EKG a eventuálně nějaké jiné, žloutenky, HIV a takové věci a krevní skupina. A pokud ten dárce je v pořádku, tak se plánuje vlastně termín té transplantace, který se plánuje na úplně stejný den, jako ten pacient ukončil chemoterapii, aby to bylo všechno v jeden den naplánováno. No a potom teda přijde dárce, bude hospitalizovaný, odebere se mu kostní dřeň a druhý den jde domů, nebo jak to? Ano, druhý den většinou odchází domů, po obou těch výkonech jde domů. Hnedka druhý den. Vy jste tady naznačila, jaký můžou být dárci, jestli to můžou být sourozenci nebo někdo úplně mimo rodinu. Rozlišujeme potom teda 2 termíny, které s tím také mohou souviset, a to je autologní a alogenní. Tak jaký je mezi nimi rozdíl? Tak autologní transplantace je v podstatě, ten pacient si dává vlastní kostní dřeň sám sobě. To je třeba jeden z základních přístupů u mnohočetného myelomu, kdy ten pacient podstoupí vstupní chemoterapii, ta nemoc se mu co nejméně sníží a potom mu dáme opět takové chemoterapie, které mu co nejvíce zničí tu kostní dřeň a odebíráme tu jeho zdravou krvetvorbu, která je zdravá a jsou ty špatné buňky zničené. A alogenní je právě od někoho cizího, buď od příbuzného nebo nepříbuzného dárce. Pak u každé transplantace jiného orgánu se lékaři obávají takzvané reakce štěpu proti hostiteli, v angličtině graft versus host disease. Jak vy vnímáte tuto reakci v praxi? A jsou nějaké komplikace, které s tím souvisí? No tak samozřejmě graft versus host disease je taková naše běžná věc, které se staráme ty pacienty. Ona na jednu stranu je strašně dobře, že ji máme, protože bojuje proti tím leukemickým buňkám, a na druhé straně těm pacientům zhoršuje kvalitu života, protože u nás ty reakce se projevují většinou vyrážkou po celém těle, průjmy, které ti pacienti mají opravdu velké, ty průjmy mají třeba 20-30 průjmů za den, pak to můžou být různé komplikace oční, že třeba nemají vůbec slzy, nemají vůbec sliny, to jsou vlastně takové suché, takový ten Zika syndrom, suché sliznice. A pak samozřejmě postižení jater, že mají třeba vysoké jaterní testy. Takže my snažíme se těmi léky vyvažovat právě pomocí imunosuprese, aby to byla ta reakce, aby trošku byla, ale aby nebyla moc, aby toho pacienta moc neobtěžovala. Takže jenom přiměřeně. Trošku by byla, ale je to někdy moc těžké to vyrovnat, aby to... Jo. Rozumím. Ale dá se teda říct, že transplantace kostní dřeně je rutinní léčebnou metodou, ale pořád patří mezi velmi komplikované medicínské výkony?
Přesně takhle bych to řekla já. U nás to je naprosto rutinní věc, děláme v podstatě denně nebo týdně určitě několik transplantací, ale je to velmi komplikovaný výkon, velmi složitý i na té další, na ty léky, na tu imunosupresi, i na to vyhledávání toho dárce, ale pro nás v podstatě i ty autologní alogeni jsou velmi častým výkonem a máme v podstatě v tuto chvíli nejvíc transplantací v celé České republice. Vy jste celkově jako Plzeň taková rarita tady, nebo prostě nejlepší v transplantacích ledvin, nejlepší v transplantacích kostní dřeně. Máme nejvíc, opravdu z celé republiky máme nejvíc při nejmenším týmu lékařů. A jsou potom třeba i nějaké kontraindikace, kdy nelze udělat transplantaci kostní dřeně? Určitě u každého pacienta děláme takzvané předtransplantační vyšetření. Pacienta si tam položíme na několik dnů a děláme mu takový komplexní screening. Děláme sonografie, neurologické, oční vyšetření, stomatologické. A pak vlastně děláme za každé vyšetření máme nějaké body. 0, 1, 2 bodů, záleží ten pacient, jak má, jestli má nějakou chorobu nebo nemá. A pak spočítáme ty body. A potom máme takzvaný rizikový index. A když ten rizikový index je příliš vysoký, tak nám to značí, že ten pacient je příliš křehký na tu transplantaci a měl by vyšší riziko komplikací, než je únosné, takže u těchto pacientů potom transplantaci neprovádíme. No, vy jste se v rámci transplantací docela i dost nacestovala. Vyprávěla jste mi, jak jste se dostala na různá zajímavá místa, tak povězte nám něco o tom. To bylo úplně v úvodu, protože když jsme začínala nastupovat na hematoonkologické oddělení, tak v podstatě ta kostní dřeň se vždycky odebírá v tom centru, kde ten dárce. To znamená, když to je Ital, tak v Itálii, když to Američan, tak v Americe. A jelikož to je velmi komplikované tu kostní dřeň sem přivést, tak jsme začínali jako lékaři, kteří umí anglicky pro ty kostní dřeně jezdit. Takže vždycky mi řekli, pojedeš pro kostní dřeň tam a tam. Takže jsem si musela všechno zjistit, jak to tam probíhá, kde je nemocnice. Všechno jsem si musela domluvit. Bylo to strašně zajímavé, jsem někam přijela, tam jsem si domluvila v nemocnici a pak jsem si tu kostní dřeň vyzvedla a jela jsem s ní na letiště, kde jsem samozřejmě musela zabezpečit, aby to neprošlo přes rentgen a všechny tyhle věci. Bylo to strašně zajímavé a z těch zajímavých destinací, kam jsem se dostala, bylo třeba Palermo, což pro blondětou ženu není úplně ideální destinace, ale mě tehdy bylo 25, tak jsem to vůbec neřešila. Dneska bych tam nejela. Pak jsem samozřejmě byla i v Americe. Nejčastější dovoz byl z Německa, ale byly i různé zážitky, že třeba mi neodletělo letadlo a ta kostní dřeň vydrží 24, maximálně 48 hodin a já jsem stála na letišti, kde neletělo letadlo a byla jsem v Miláně, teď co z Milána, kde se dostanu. Takže to bylo jako opravdu, ale byla to strašná škola, že jsem se naučila reagovat, zařídit si všechno, domluvit se anglicky nebo zjistit, jak ten svět vlastně chodí. Bylo to strašně zajímavý. A dneska to teda už není práce lékařů, dneska už jsou na to nějaké specializované. Dneska už je to speciální kurýrní služba, která už to transportuje a dováží do toho transplantačního centra, která už to má v podstatě jako náplň práce. No, já bych si v naší další části rozhovoru chtěla věnovat tomu, s čím jste se mi svěřila, když jsme si povídali ještě před rozhovorem, před podcastem. Vy jste sama prodělala onkologické onemocnění. Mohla byste nám o tom povědět trochu víc? Tak já s tím vůbec netajím, já to říkám dokonce i svým pacientům, aby věděli, že rakovina je jak na straně pacienta, tak na straně lékaře. Já jsem měla rakovinu děložního čípku, kterou jsem měla půl roku po porodu druhého dítěte. A v podstatě to byla strašná náhoda, protože jsem obě dvě děti měla tak jako nekomplikovaně a my jsme chtěli třetí dítě a strašně jsem si ho přála a říkala jsem si, že jsme otěhotnět hned, tak jsme se domluvili, že si koupím nitroděložní tělísko, abych neotěhotněla. No, koupila jsem si nitroděložní tělísko, vůbec nic mi nebylo a šla jsem k lékaři, aby mi ho zavedl a už byl problém a to bylo synovi půl roku, takže mi řekl, že mám nádor 4 cm velký v tom děložním čípku, ačkoliv jsem chodila na všechny prevence pravidelně, měla jsem všechno v pořádku, cytologie, tak jestli mi to rozjel těhotenství, to už asi člověk nezjistí. Pak samozřejmě jsem řešila, jak to budeme dělat dál, tak jsem se nakonec rozhodla samozřejmě pro komplexní výkon, včetně operace, komplexní chemoterapie, ozařování. A dobře jsem udělala, protože už tehdy jsem měla metastázy v uzlinách, takže jsem udělala asi dobře. A pacientům to říkám. Je pravda, že nemůžu porovnat svoji chorobu s jejich chorobou, ale ti pacienti to tu v tu chvíli netuší. Oni vidí, že jsem něco prodělala. Oni ví, jaké to bylo, když mi nebylo dobře po chemoterapii, jaké to bylo, když padají vlasy. A umím se do toho pacienta vcítit, jak mi bylo v tu chvíli. Takže ta nemoc mi strašně moc jako v tomhle dala. Jo, pocity. No takže žádné projevy karcinomu děložního čípku jste neměla? Ne, vůbec žádné. Takže náhodný nález. Úplně náhodný nález to byl. No a po té terapii vznikly nějaké vedlejší účinky? Dneska mám problémy, protože po ozáření mám velký lymfedem
dolních končetin, všichni lymfedem beru, jako, že to je taková kosmetická věc, že máte jenom silnější nohy, ale mě ten lymfedem strašně svazuje v tom, že nemůžu tolik sportovat, mám opakované růže, opakované eryzipely, které už jsem měla nepočítaně a nemůžu samozřejmě dělat to, co bych chtěla. A na druhou stranu jsem se naučila tou nemocí, že žiju dneska, zítra uvidíme, co bude, takže si užívám každý den, který můžu. Trošku jsem si posunula limity, že třeba nemůžu tolik jezdit na kole, tak jsem si koupila elektrické kolo. Nestydím se na to, že mám elektrické kolo, protože na normální bych prostě jet nemohla. A takhle aspoň jet můžu. Můžete trávit čas s rodinou. Přesně tak. No, a nestydím se prostě, že mám to kolo, které by mi řekli, že mít nemusím, že jsem mladá, ale dělám to, co můžu, to, co zvládám a snažím se fungovat maximálně. No a teda vy jste mi trošku odpověděla na otázku, zdali vám to přineslo něco pozitivního. Přineslo určitě. Vždycky vám ta nemoc něco vezme, něco vám dá. Já jsem vždycky byla takový optimista, to jsem pořád, ale přepnula jsem to hroznou pokoru toho života, že si vážím věci, které jsou jako důležité a neřeším takové ty nedůležité věci. Hodně jsem zlehčila takové ty věci, jako třeba úklid. Člověk neřeší, to je věc, která není až tak důležitá. Člověk to řeší tím tam naklizený a čančaný a zjistíte, že v podstatě, když tak nemůžete, tak to prostě není. Svět se nezblází. Ne. A důležitý pro mě ten čas s těmi dětmi, práce, která mě baví, moje rodina celá, která funguje úplně skvěle. I během té nemoci fungovala úplně skvěle. Ta rodina, ta se sedmknula úplně maximálně, takže to jsem strašně ráda. Jak to jako vnímala rodina? V podstatě jste byla velmi mladá, půlroční dítě. A 5letá dcera. Dceře bylo 5 let, jsem to... Bylo to strašně náročné na celou tu rodinu. Syn byl malinký, ten to asi úplně tolik nevnímal. Tam jediný, že jsem se přestat kojit, ale dcera ta 5letá, ta to vnímala, ta to nechápala, proč chodím někam, když je mi špatně a padají mi vlasy. Maminko, nechoď tam. Tak jsem musela samozřejmě jít a manžel taky musel na 150% fungovat a moje maminka, tchýně, ty funguje úplně dokonale. Prostě to vůbec nejde ani jim poděkovat do dneška za to všechno, co pro mě udělali. Takže velká podpora rodiny. A fakt nás to strašně jako stmelilo, tu rodinu a myslím, že to vidíte, že i to dobro z toho vyplývá a dobro je to v tom, že pro ty pacienty, když jim to řeknou, tak oni to fakt vidí úplně jinak, protože ví, že jsem to prošla a je to úplně jiný náhled. Jo, přesně. Já tohle úplně chápu a hrozně se mi líbí, když studenti, kteří se potkali s nějakým onemocněním, tak si potom vyberou i obor, který s tím souvisí. A hrozně se mi to líbí, protože k těm pacientům potom máte úplně jiný vztah. A já vím, že máte velmi pěkný vztah, protože jsem viděla vaši poličku ve vaší kanceláři. Plnou andělů, takže jste takový anděl. Říkají mi to pacienti, mám tam andělskou sbírku určitě. Ale chtěla bych tomu ještě říct jednu věc, že dneska se takový razikují ten trend té pravdy pro toho pacienta. Já jsem toho odpůrcem. Já vím, že psychologové možná i to bude všechno říkat, že to tak není, že mám pacientům říkat pravdu. Ale mě tehdy, když mi řekli, vlastně mě bylo těch 33 let, synovi bylo půl roku, a když mi řekli tvrdou pravdu, že budu žít 3 roky nebo 4 roky a že syn bude sirotek v první třídě, tak mě ta pravda strašně skolila, strašně mě zasáhla. A když to vezmu teď úplně zpětně, tak to vlastně ani nebyla žádná pravda. Takže já svým pacientům žádné prognózy neříkám. Když se mě natvrdo zeptají, tak si tam většinou i to chtějí opravdu slyšet. A můžu vám říct, že zůstane tak 1 z 20, který si řekne, že to opravdu slyšet chce. Nikdo jen to slyšet nechce. A myslím si, že když těm pacientům říkám potom úplně tu tvrdou pravdu, samozřejmě říkám, nelžu jim to určitě ne, když třeba ta nemoc není dobrá, tak jim řeknu, že to není v pořádku, že se to nechová dobře. Ale rozhodně žádnou prognózy neříkám. A říkám, užijte si, že to... ultimáta, máte rok. Prostě mě to strašně skolilo a strašně mi ta informace sebrala a ubrala mi strašně sil. A mě hrozně chyběla ta naděje, kterou jsem tam neměla. Takže já tu naději jim pořád dávám, nechci říct, že falešnou, to ne, ale pořád se snažím, že jsme tady dneska, zítra být nemusíme, může být cokoliv jiného. Tak proto vím, že mi někdo to nadává, že mám pacientům říkat úplně tvrdou pravdu, ale nejsem toho zastáncem. No, mě by k tomu ještě zajímalo vývoj vaší psychiky po tom, co vám sdělili diagnózu, protože se říká, že nejdřív pacient odmítá tu pravdu nebo odmítá ten nález, potom se s tím trošku vypořádává, potom má agresiv vztek, tak jak to bylo u vás? Úplně přesně, psychologický graf tam byl přesně. První chvíli jsem říkala, že to není vůbec možné, že to nemohlo vůbec stát, že to není pravda. Pak vám to samozřejmě dojde a zjistíte v tomhle věku, že jste smrtelný a že ten život vlastně tu není navždycky.
a hlavně ty děti. Já jsem měla 2 malé děti, tak jsem strašně chtěla být kvůli nim. Takže mě to trápilo spíš kvůli nim, než kvůli sobě. Ale když jsem tak se na sebe koukala, tak mi to trvalo tak 2-3 dny, než jsem se opravdu aklimatizovala na nějakou špatnou informaci a zase měla dál, se fungovala. Takže pacienty vždycky motivuji, aby se z toho dna hodně rychle odpíchli nahoru, protože se vším se dá nějak fungovat, se vším se dá nějak pracovat. A ty pacienty člověk musí o to, aby zase žili v nějaké normální psychologické rovině, protože na tom mě se žít moc nedá. Rozumím. No já bych chtěla náš podcast zakončit něčím pozitivním a ještě máme chviličku čas, tak bych se chtěla zeptat, jak trávíte volný čas, protože mi přijde, že jste taková hodně aktivní, hodně vytížená. Ve volném čase samozřejmě ty děti, samozřejmě s dětmi teď už trošku to obývá, děti rostou a už mě tolik nepotřebují, ale určitá rodina, my hodně sportujeme, takže hodně jezdíme na kole, v zimě taky máme rádi běžky, sjezdujeme, takže hodně jsme jako aktivní, hodně fungujeme jako rodina, že třeba scházíme se, děláme různé rodinné akce, různé rodinné oslavy a mě teď hodně baví ta výuka, takže snažím se doma připravovat přednášky a úplně nejvíc mě baví sestřičky, učit sestřičky. Protože k tomu máte blízko? Jo, protože sama jsem ta sestřička byla, takže snažím se na to koukat očima té sestřičky, která chtěla něco vědět dál a nechtěla žádné odborné lékařské názvy, chtěla něco vidět jenom trošku z toho pohledu té sestřičky, takže ty mě baví úplně nejvíc a jsou takový nejvděčnější jakoby studenti, takže to učím. Přednášky mám hodně ráda, když můžu přednášet, tak taky z toho hodně připravu ráda, to mě tak baví a doma ráda peču, strašně ráda peču. Manžel mi vždycky nadává. Jak to? Že to nechci jíst. Jo. A já peču moc ráda a baví mě takové ty věci. Nejlepší by bylo, samozřejmě, kdybych měla ještě víc času, tak bych ještě třeba četla. Tak nejde stíhat všechno. Ne, všechno úplně nejde. Pak se věnujete tady podcastu, rozhovor, nově, čerstvě. Taky dobrý. No a chtěla byste něco vzkázat na závěr našim posluchačům? Tak určitě bych chtěla, samozřejmě, já snažím se pořád takový ten optimismus dávat do toho budoucna tím lidem. A hlavně pro studenty bych chtěla, aby když budou potom v té praxi, aby se k těm pacientům opravdu třeba chovali, jako se chovám já, přemýšleli, by to byl někdo jejich příbuzný, nebo kdyby tam byl on sám, jak by se mu líbilo, aby se mu ten druhý k němu choval. Jestli by se mu líbilo na nějaké arrogantní chování, suverénní, anebo jestli by se mu líbilo to příjemné. Aby na tím vždycky přemýšleli. Opravdu, že to není duch. Ten člověk v té nemoci má úplně jinou psychiku, úplně jinak reaguje, může být podrážděný, protivný, ale i to snažit se trošku překousnout a myslet si opravdu, že mu chceme pomoci a nemyslet si jen sám na sebe, na svoje vlastní pohodlí, ale na ty pacienty. Na svoje ego do postraní. Určitě. Mně to prostě strašně osvědčuje, ty pacienti mě mají rádi a nikdy, nechci to říct, aby to vyznělo špatně, ale někdy, když budete lepší vědec, tak to neocení pacienti, tak když budete na ně hodná, nebo když budete s nima snažit pochopit ty lidi. Já mám hodně velkou empatii, snažím ty lidi opravdu pochopit a vždycky ty pacienty mám hrozně jedinečné, že se jich opravdu ptám, jak by to chtěli, jak by to nechtěli. Snažím se prokázat takový ten vlastní recept. Když vidím, že tu léčbu chce, tak do toho jdeme, když vidím, že nechce, já je moc nepřemlouvám. Snažím se je trošku nasměrovat, ale nepřemlouvám, protože vím, že bych jim jenom ublížila. Oni musí být spokojení v tom životě, ať to mají tak nebo tak. To je krásný přístup. Snad jo. No já si myslím, že by tohle měli zařadit nejenom studenti medicíny nebo doktoři, ale veškerý pracovníci, veškerý personál, ať je to medicína, když to vezmeme restaurace, kdekoliv, v jakýmkoliv odvětví, být na sebe trošku milejší. To máte úplně pravdu a tak si už vzpomínáte na ten citát, co mám v ambulanci od našeho pana primáře Kozy, který řekl, myslím, Samuel Butler, že všechny bytosti na světě, kromě člověka, ví, že základní vlastností je radost ze života. A to se mi strašně líbí, to tím pacientům říkám, že my se nemáme v tom životě trápit, my máme ten život prožívat a užívat si ho a ne se trápit. Takže to my to nevíme, zvířata to ví a my ne. Takže vzít si trošičku příklad z našich domácích mazlíčků. Ano, psů, ano. Jak se těší, když přijdeme přesně domů. Tak. Z každého dne mít radost. To je krásný na závěr. Já myslím, že velmi pozitivní. Paní doktorko, já bych vám moc chtěla poděkovat za dnešní rozhovor. Já věřím, že to pro posluchače bude velkým přínosem, bude to hodně inspirativní. Moc si vážím, že jste přišla do našeho podcastu a podělila se s námi o vaše zkušenosti, vědomosti a zážitky. Ještě jednou vám moc děkuji, přeji vám mnoho úspěchů a nashledanou. Já vám moc děkuji taky, bylo to moc příjemné a nashledanou.